Pogáčova rychlovka. Rychlovka na frekvenci 1. Jestliže tě pošle soud do basy, nečeká tě lehký život asi, ale furt to bude snadnější, bych řekl, než být dneska z party fanoušek. A jestliže si nabořil svou káru, a jak to teď zatáhneš, nemáš páru, na šrotkastle i zrcátka zpětný, furt lepší než fandit klukům z Letný. Jestli máš rád, když se ti úsměv krádá na rty, nestávej se fanouškem pražské Sparty. Jestli máš rád ponížení, frustrace a stres, začni fandit Spartě ještě dnes. Zahraniční trenér, noví hráči, ale ve starých kolejích všechno kráčí. Primadony po hřišti se válí, jak by celé Mirajmenu spořádali. A jestliže na tebe padne krize, drahej prout, nepůjde televize, tak můžeš být konec konců rád, že neuvidíš Rudý koně hrát. Jestli máš rád, když se ti úsměv krádá na rty, nestávej se fanouškem pražské Sparty. Jestli máš rád ponížení, frustrace a stres, začni fandit Spartě ještě dnes a vsaď si na ní, pokud chceš být bez peněz.